příští hodně počtu, co všechno si úvodem řekneme. Využijte to, že tady máme Věru Leskovou a knižní nabídku, zvlášť její poslední kniha Čeští skeptici, za režijní cenu všecko, čili do pod stromeček a tak dále, příležitost ke koupi, případně vám tam napíše věnování, když budete hodný. Co je dál aktuální? No jak se blíží konec roku, jak se blíží bludné balvany, čili pokud máte nějaké návrhy, jsem s nima, víte, kam vydáváme na té naší webovou stránku, je to ve zpravodaji, prostě napsaný, že jo. Balvany, zavináš, si post, server. No a jinak, zkrátka tady vyslechnete přednášku našeho dlouholetého člena, dokonce člena výboru hospodáře, pana doktora inženýra Antonína Pavlíčka, PhD, který působí na Vysoké škole ekonomické, na Vysoké škole obchodní, dělá vedoucího katedry a moc věcí dělá. Takže zkrátka máš tady slovo. Tak děkuji, děkuji. Dnešní přednáška by se měla týkat nesmyslů na sociálních sítích. Je to v podstatě obor, kterou mám poměrně blízko, protože se sociálními sítěmi profesionálně zabývám. A také jsem v blahé paměti vystudoval mediální komunikaci na Fakultě sociálních věd, to znamená opravdu podíváme se na to, jakým způsobem ta komunikace funguje na těch sociálních sítích a proč se tam zdánlivě nebo objevuje tolik nesmyslů a jak se jim daří nebo nedaří a jak to, řekněme, ten environment, to prostředí těch sociálních sítí, jak je vhodné či nevhodné pro šíření nesmyslů a iracionalit. Předešlu, že vycházím z výzkumu, který jsme dělali cca 3/4 roku zpátky, kdy jsme opravdu analyzovali obsah českého, primárně českého Facebooku. Jestli řeknu analyzovali, tak jsou to vzorky. V podstatě uvědomte si, že český Facebook má dneska k 5 milionům uživatelů a ti, kteří na to přispívají prostě stovky milionů zpráv každý týden a to není v reálných možnostech obsáhnout kompletně a zcela, ale v okamžiku, kdy sledujete nějakou problematiku nebo nějakou stopu, tak jste schopni přece jenom zmapovat, co se tam tak pohybuje a jak tam ten obsah vypadá. Nejčastějším problémem nebo řekněme nejčastějším nesmyslem, který se šíří nebo na pomocí sociálních sítí, jsou takzvané hoaxy. Těch věcí potom, které se šíří dál, budou zmíněny, ale tohle je první kategorie, u té bych se zastavil. Ten hoax ku podivu není vynález internetu ani Facebooku, ale je to věc výrazně starší. Většina z vás by byla překvapená, když se podíváte do slovníku angličtiny na původ, na čas vzniku tohoto slova, tak se dostaneme až k 17. století. Takže už v tehdejší době se hoaxy šířily a tehdy to bylo definováno, já se teďka podívám ještě jednou tady přímo do toho slovníku. Toto anglické slovo obecně označuje, nebo už tehdy označovalo podvod, mystifikaci nebo žertovnou klamnou zprávu. To, jak vidíte, z toho bych chtěl poukázat na to, že tento fenomén, řekněme sociologický, že lidé si mezi sebou šíří klepy, neověřené informace a ty jsou zpravidla zajímavější než něco ověřeného, co je nudné, tady bylo vždycky. Ten internet tomu teprve dal křídla a rozletilo se to ve velkém tam. Nicméně ty hoaxy, nebo ty klamné zprávy, zpravidla mají několik charakteristik a jedna z nich je ta, že opravdu snaží se uvést člověka v omyl. A druhá zajímavá charakteristika je, že vyžadují nebo nabádají toho příjemce, ať to okamžitě předá dál. Je tam nějaká, řekněme, vytváří pocit naléhavosti, hned to dej dál, nebezpečí, všichni by to měli vidět, řekni všem přátelům,
a tak dále a tak dále. Takže to je typická věc hoaxu. Třetí věc, většinou hrají na nějakou strunu nebo na nějakou aktuální otázku, kterou lidi aktuálně žijí nebo která lidi zajímá. Typicky tady mám, prosím vás, ještě z doby ICQ, což byla jakýsi komunikační protokol ještě před Facebookem. A tam se velmi šířila jako mor v podstatě zpráva, že ICQ má být spoplatněno. A co se tudíž má dělat, že v 15 hodin šíří se virus, který v 15 hodin všichni budou online, budou nakažení velmi nebezpečným virem, proto neváhají a pošli to i těm, co jsou offline, protože mohou být nakažení. Oni prostě velmi důležité a velmi naléhavé, hlavně to šíř, že to není pravda, vůbec neřeš. Jo? Posléze autoři nebyli nějak kreativní, potom začali psát, že vyšla nová beta verze nějakého programu komunikačního, tak zase pošli prosím všem kontaktům zprávu, že nemají do svého kontaktlistu přijímat novou lolitu, blablabla. Poté, co si už si uživatelé zvykli na takovéto zprávy a nepodařené pokusy a varování před věry, byl na sezvěn větší kalibra, a sice spoplatnění, to už jsem mírně nakousl. Od 1. července má ICQ stát 50 Kč za měsíc, postav se proti tomu a pošli tento stek aspoň 15 lidem z tvých kontaktů, když to doděláš, zmáčkni F1 a květinka bude modrá, to znamená, že nemusíš nic platit. Absolutní nesmysl od začátku do konce, ale vytvoříte problém, uděláte, navrhnete jeho řešení z rádoby, ale hlavně naléháte na ostatní, ať to šíří. V podstatě ta virovitost je tam velmi důležitá, protože hoax, který nemá sám o sobě zabudovanou v sobě tu virulenci, tak přestává se šířit v první generaci a tudíž se o žádný hoax nejedná, protože nám zajde na úbytě. Selský rozum dokáže poznat, že tyto zprávy jsou nesmyslné, ale i tak vždycky se najde někdo, kdo ten řetězák pošle dál, co kdyby náhodou a tak dále. To je taky pravda. K tomu se dostaneme ještě o kousíček dál, proč se to šíří. Po vzniku Facebooku, tady mám se pozornost šířitelů hoaxů přesunula právě na ten Facebook. Možnosti sociální sítě ještě nahrávaly daleko více tvorbě hoaxů, zase proč se dostaneme k tomu časem. Není na to k vyhroženému přidat ještě nějakou fotku či video k tomu textu. Vypadá to potom výrazně důvěryhodněji, když tam máte fotku, nebo když se tam ještě dokonce pohyblivé obrázky s tím spojí. A o šíření se potom postarají sami zděšení uživatelé. Jo? Jeden z jednodušších hoaxů pak vypadá následovně, tady je jeho zpráva. Nepřijmějte žádost o přátelství od Christopher Davies a Jessica Davies, jsou to hackři. Mimochodem, všimněte se té krásné češtiny, hackři, to mě nadchlo. Jo? Takže pozor na hackry. Řekni to každému na tom seznamu, blablabla. Jo? Takže takhle nějak vypadají ty nejjednodušší hoaxy, které se vlastně šířily a šíří. V posledním času se začaly nám mírně vylepšovat. A jeden z nejúspěšnějších, který jsem v minulém roce dokonce viděl u svých přátel, se týkal ochrany osobních údajů. Protože je pravda, že došlo k jisté změně v autorských právech nebo v legislativě ošetřujících autorská práva. Opět obecně známý fakt, který byl v té době známý všem lidem. A Načiš řekl, ale pozor, všechno, co bys dal na Facebook, tak se jako tvoje fotky, tvoje příspěvky, tvoje texty, tak se můžou stát majetkem Facebooku. Už nebudou tvoje, budou Facebooku. Ale když tam napíšeš takovýto text, kde říkáš doslova, v reakci na novou politiku Facebooku vás informují, že všechny mé osobní ilustrace, kresby, články, blablabla, jsou moje a jenom moje, tak to bude vaše, jenom vaše. Pointa tohohle z toho, a šířilo se to jako lavina, i spousta mých přátel prostě tady tento text okopírovala a sama zveřejnila v bláhé představě, že tímto způsobem si nějak ochrání majetkové nebo práva na věci, které publikují přes Facebook, což samozřejmě nesměl se sám o sobě. Když se zauvažuje, přijďme na to, že v podstatě vztah mezi uživateli a Facebookem se řídí něčím, co mu se říká EULA, End User License Agreement, to znamená, to je takové to čtení, co při každé instalaci nebo při každém přihlašování vždycky vám musí to odsouhlasit, co všichni s tím souhlasí a nikdo to nečte.
A když se tam podíváte detailně, co je tam napsáno ještě drobným písmem, tak zjistíte, že opravdu v podstatě všechno, co nahráte na Facebook, tak může Facebook použít. Facebook je soukromá síť, cokoliv tam dáte. A jestli si tam nahrajete takovýhle text nebo nenahrajete, je úplně šumák, protože to, čím se to řídí, je někde úplně jinde než v tomto textu. Takže tohle ale bylo velmi úspěšné, říkám, polovinu Facebooku, když tady mluvím, ti z vás, kteří Facebook mají, tak si určitě vybaví, že tento text viděli u většiny svých přátel. Statistika říká, že zhruba třetina z vás to ještě taky opublikovala, jak tady sedíte. Aniž by v podstatě uvažovala, jestli to má nebo nemá jakoukoliv právní dopad. Prostě napsala mi to Anička, že to mám napsat, tak já to napíšu. No. Velmi specifické jsou hoaxy o úmrtích, i ty tady vždycky byly historicky, ale teď se šíří ještě výrazněji. Velmi často na sociálních sítích se šíří zaručené zprávy, že někdo umřel. Typicky Justin Bieber, velmi populární, umírá často, jak vidíte. Nebo další zpěváci jsou tady, Miley Cyrus tady umřela. A 2600 lidí to mělo rádi. Mělo. Tady v těchto případech je ještě zajímavé, když se šíří zpráva o tom, že někdo umřel, tak Facebook v podstatě tam má jenom tlačítko líbí se mi to, I like it. Jo, tak, a v těchto momentech vy nevíte, jestli jako je společensky únosné jako zrovna tak to označit. Protože když to označíte, ale tak pozor, ten okamžik, když tu zprávu vy, ne, že se vám to líbí, ale ono to má ten význam, že je to pro vás nějak významné a dává to Facebooku zpětnou vazbu, že ta zpráva je nějak významná a plus vašim známým se toto zobrazí, že tento váš kamarád nebo přítel, že vy to považuje za významné a že byste ti vaši přátelé na to třeba také mohli podívat. Takže ono věcně olajkovat ano, jestliže chcete, aby se to šířilo dál, ale zase označit to směrem, tohle se mi líbí, že někdo umřel, jo, to je trošičku problém. Jo. Takže, jo, tak další úmrtí byl herec z filmu Sám doma. Taky nám umřel, i když neumřel. Další dezinformace je Morgan Freeman a tak dále a tak dále. Takže to 63 tisíc prostě lidí, 63 tisíc lidí prostě olajkovalo nebo se jim líbilo to, že Morgan Freeman umřel. Jo, takže Facebook je v tomhle opravdu velmi masivně rozšířený. Hoaxy z reálného světa. Nejenom ty celebrity se dostávají na první stránky sociálních sítí, i nesmysly typu recyklované mléko. Kdo z vás o tomto hoaxu slyšel? Bylo to krásné, bylo to mimochodem následováno fotkou ze spodu, když máte mléko a ze spodu je tetrapak. V podstatě, když to otočíte, tak tam má takhle číselka 1, 2, 3, 4, 5, 6 a jedno z nich chybělo a nebylo tam. A oni říkali, že to, které chybí, znamená, kolikrát to mléko už bylo staženo zpátky z výroby, teda z obchodu, převařeno, znovu zabaleno a znovu prodáno. A každý mimochodem, kdo měl doma špajsku a šel si do tetrafaku a otočil to, tak opravdu zjistil, že reálně tam mu chybí. A teďka zjistí, ježišmarja, to už mám pátou várku pětkrát převařeného mléka. Vůbec neřešil to, že to je nesmysl ekonomický. Že prostě těm výrobcům se v životě nevyplatilo to vykupovat, vozit zpátky, otevírat, aby to znovu balili. Prostě to by nezaplatili. Jo? To nejde. A nehledě na hygienické normy a prostě jiné věci, to úplně jedno, ale vycházelo to z toho, že si můžete u každého mléka dole podívat, že tam ty čísla jsou. V praxi to znamená prostě nás balící linka, na které to jelo. Jo. Kde se vyráběly ty obaly, tak aby prostě věděli z nějakých výrobních důvodů, prostě, kterou balící linkou to projelo, tak toto označuje. Nicméně začalo se šířit, že opravdu se k tomu hoaxu musela vyjádřit i státní veterinární správa. Jo? Problematika označování mléka uvedla na pravou míru, nejde o značení mléka, ale o výrobní linku, kdy byla vyrobena. Jo? To tam bylo řečeno. Další jako zajímavá věc byla, že samozřejmě Fukushima,
A v ten moment první, koho něco napadlo, je, že radiace se dostala až k nám. Jo. A začal o tom šířit jasné zasvěcené údaje, že pozor, pozor, máme tady radiaci až z Fukušimy. Jako plošné zprávě jsem potom musel vyjádřit Státní úřad pro jadernou bezpečnost. Co je zajímavé, že oni se ty úřady vyjádří, ale těm hoaxům to neubírá na životoschopnosti, protože ta kategorie lidí, mezi kterými se hoaxy šíří a neuvěřené zprávy, už se z principu nezabývá tím, že by si zprávy, které čtou a posílají, měli ověřovat. Jo, takže oni se k tomu vyjádří, nicméně on se žije svým vlastním životem a dál se to šíří. Ono to časem zajde na úbytě, s výjimkou některých hoaxů, která mimochodem dlouhodobě žijí a překračují hranice a žijí třeba 10-12 let. Takovou krásnou typickou ukázkou hoaxu, který přežil dokonce i dobu, kterou životnosti, řekněme, je hoax o tom, že je potřeba adoptovat štěňátka labradorů a je tam krásná fotka takových chundelatých malých štěňátek labradorů a pokud je okamžitě si někdo nevezme, tak je nechají utratit. Pošle to všem přátelům, protože ty štěňátka samozřejmě potřebují. A je k tomu přiložené nějaké telefonní číslo, kam se má volat. Tento hoax, prosím vás, je zhruba 15 let starý. Ty štěňátka už jsou dávno mrtvá, jo, při průměrném dožití labradorů, který je poměrně nízké. A nicméně dál se to šíří. Zajímavé je, že nikdo z těch, kdo to posílej dál, se neobtěžuje na to číslo před zavolat, jestli ještě ty štěňátka jako vůbec žijou, nebo jestli jsou vůbec k dostání. A šíří se nám ty hoaxy dál světem. Nedává to žádný praktický smysl, ale lidé se tím baví, tak dobře jim tak. Dalším velmi specifickým, a to už trošičku bývá nejenom hoax neškodný, ale hoax trošičku horší, jsou výhry na Facebooku, že něco můžete vyhrát. Jo? Klasicky tady máme pozví svých 50 známých do této nebo jiné diskuzní skupiny nebo do této kolikování této stránku a vyhraješ nějaký dárek. Případně každý měsíc rozdáváme mezi naše fanoušky 20 000 korun českých. Jo? Hala pro Sáblíkovou bude. Až nás to bude 100 000, uděláme sbírku. Všichni vidíte, že to všechno, tohle je, já nevím, asi 2 roky starý hoax. V té době Sáblíková vyhrála někde nějaké bruslení a v ten moment prostě najednou to byla opravdu věc, o které všichni slyšeli a v ten okamžik hala pro Sáblíkovou bude. Uděláme největší skupinu na Facebooku, pozvěte všichni půjďte sem. Jo? Vyhrajte nový iPhone, velice krásný. Dokonce tady byla jedna skupina, kde bylo napsané, až nás tady bude 100 000 lidí, tak firma Apple dá všem v téhle skupině nový iPhone. To je absolutní nesmysl, už se přesto, prosím vás, asi 80 000 lidí do téhle skupiny vlezlo. Ono to nic nestojí, vy si jenom kliknete a stanete se členem této skupiny. Tak, případně dále, cíl je stejný, dostat na stránku co nejvíce lajků nebo co nejvíce lidí, aby odebíral tu skupinu. Výhercem z bruslenového iPhoneu se stane ten, kdo si přidá nejvíce přátel. Tak, a proč to teď se dostaneme ke druhé stránce věci, proč to se tohle dělá? A kde je škoda, nebo kde je způsobený problém tady této záležitosti? Proč se hoaxům vyvarovat? Proč je nešířit? I ty obecné hoaxy, i tady tyhle v podstatě mají jednu vlastnost, a sice, že poškozují dobré jméno toho, kdo ty hoaxy šíří. Kdo opravdu, v podstatě pokud vy se stanete členem takovéto skupiny nebo rozšíříte mezi své známé nějaký e-mail tohoto podobného ražení, v podstatě o sobě říkáte, jsem 3. Tady nebudeme vulgární, ale jasně deklarujete, že jste člověk, který není schopen racionálního myšlení a šíří jakoukoliv hloupost dále do světa. To je první věc, že to výrazně vadí nebo škodí vašemu renomé. To je drobnost. Druhý problém tady, v těchto momentu, v okamžiku, když už se přihlásíte do nějakých těchto
skupin nebo k těmto stránkám, tak kromě toho, že všichni budou vidět, že jste ty lead, protože když si najdu na váš profil, tak vidíte, k čemu se hlásíte a k čemu se nehlásíte. A když se k tomu... Takže typický příklad, mám kamarádku a ta se, nebo je to moje bývalá studentka doktorského studia, zabývá se náborem lidí, personalistikou a využitím sociálních sítí a protože to reálně i dělá, tak mi říká, že v podstatě dneska téměř všichni zaměstnavatelé, než přijmou člověka, tak si projedou jeho aktivity na sociálních sítích. To, co je veřejně dostupné. Žádné, že by porušovali zákony, ale pokud je na tolik hloupý, že to nemá nějak zabezpečeno, že ty informace dává šanc, tak se na to samozřejmě podívají. A první věc prostě v okamžiku, kdy vidí, že si tam přidává takovéto věci, výrazně to toho člověka reálně poškodí, protože klesá jeho šance, že bude třeba přijat na nějaké rozumné místo. Neříkám, netká se to nějakého skladníka nebo prodavačky v Tesku, to asi tam problém nebude, ale na ty lepší místa tam prostě řeknou, hele, člověk, který nemá racionální uvažování natolik vyvinuté, aby poznal tento podvod, tak nevím, jestli ho chceme u nás na nějaké významné pozici. Takže to je jeden problém. Další problém, který tam potom tady vidíme, že v podstatě, no proč to, druhá otázka zní, proč ti podvodníci tyto podvody dělají, co z toho mají? A těch motivací je tam víc. Kromě bohapusté legrace, v podstatě šprýmaři se našli vždycky, takže prostě udělají něco nesmyslného a tím to asi začalo. Tak z toho může být i finanční profit. Poměrně zajímavý a poměrně velký. Pamatují v blahé paměti, to je tak 5 let zpátky, kdy na Facebooku vznikla skupina, teďka nechci kecat, ale jmenovalo se to, tuším, nesnáším ráno, nebo nerad vstávám, nebo velmi něco obecného, takže prostě tisíce lidí se k tomu přidalo. A v okamžiku, kdy to mělo zhruba 100 000 uživatelů, tak ten majitel té stránky tuto stránku prodal i s těmi uživateli někomu jinému, aby a ten ji využil ke svému prospěchu. V ten moment teď ta první zpráva, nebo respektive tady ten první v Čechách zaznamenaný problém bylo, že to koupila marketingová agentura, která dělala pro sociální demokracii, zaplatila to 30-50 tisíc korun, aby získala tuhle stránku a přejmenovala to na Mladí volí Paroubka. A v ten moment opravdu, posledně už to teda mimochodem trošku zakázali a v současné době už to nejde, ale tehdy to bylo Facebookem povoleno, takže opravdu zhruba 100 tisíc začalo a prostě nějaké ke 4 milionu nakonec byla ta cílová skupina. 250 000 lidí na Facebooku najednou bylo členem skupiny Mladí volí Paroubka, aniž by se k ní kdykoliv připojili. No a to už samozřejmě potom dává dopad. Další důvod, proč se tady tohle v podstatě dělá, je, že Facebook, na rozdíl od e-mailu, nepodporuje, respektive poučil se z chyb, který má e-mail, a teď to buď tou chybou je spam. Že kdokoliv, kdo zná moji e-mailovou adresu, nebo si ji tipne, nebo ji zkusí náhodně vygenerovat, anebo ji najde napsanou někde na webu, stačí, že zná její existenci a pošle na ní jakoukoliv zprávu, tak vám je doručena. A pravda, existuje celá řada spam filtrů, které to odfiltrují, ale ta možnost prostě doručit zprávu pouze při znalosti existence toho účtu je prostě jedna ze základních charakteristik e-mailové komunikace. Facebook šel o krok dál a v tento moment Facebook toto neumožní. Vy nejste schopni doručit zprávu všem 5 milionům uživatelů Facebooku v České republice, protože mezi vámi není vazba. Facebook vám dovolí poslat zprávu pouze uživateli, se kterým jste se spřátelili, případně je to přítel vašeho přítele, to znamená, je tam second degree connection, to znamená spojení druhého stupně, že se znáte přes jednoho, tak tam ještě dovolí poslat zprávu. Pokud je ta vzdálenost větší, případně pokud jste spolu v nějaké skupině nebo je tam nějaká obecnější vazba, tak vám povolí poslat zprávu, ale ono se mu to uloží někam do
složky zprávy od třetích osob a to si lidé téměř nečtou, takže v podstatě tam je problém kontaktovou osobu. Ale no jo, jenomže, co když vy jste firma, prodáváte ponožky a chcete 250 000 lidí sdělit, máme skvělé bambusové ponožky jenom za 999 korun. Nebude vám v nich cítit nohy. V ten okamžik jste trochu na hraní u Facebooku, protože vy nejste schopni komunikovat takhle masově vůči velké skupině lidí, se kterými nemáte vy žádnou vazbu. Respektive v poslední době jste, Facebook cca rok zpátky přišel s tím, že řekl, máte komunikační potřebu, chcete si popovídat se 100 000 našimi uživateli, my tu zprávu pošleme, pokud zaplatíte. No, takže Facebook vás prodá a pokud ten odesílat, ale ta cena je poměrně vysoká, chce zhruba 1,5 korun za zprávu jednomu uživateli a to už si zase výrobci ponožek tak úplně nerentuje, jo, poslat za tyhle peníze. Takže ta možnost je v podstatě teďka, že uděláte takovouto nějakou obecnou skupinu, kam nalákáte velkou řadu lidí. A v okamžiku, kdy už tam budou nalezlí, tak začnete spamovat prostřednictvím této skupiny a v ten okamžik se dostanete, řekněme, otevře se vám komunikační kanál potenciálně k těmto uživatelům. Jo? Takže typicky tady mám uvedený příklad. To jsou návody na Facebooku. Jo, výhry na Facebooku, to bylo, vyhrajete mobil nebo něco podobného. Dalším způsobem, jak vytvoříte skupinu, kam vám jsou schopni lidi nalézt, úplně pro nic na nic, je, že jim řeknete, jak zaručený návod, jak něco, co všichni chtějí udělat, jak toho dosáhnout. Jo? Tady máte často lidé například touží potom změnit grafický design toho Facebooku, což nejde. No, grafický design Facebooku je definován přímo tou společností a tuto vlastnost prostě uživatelům nedal a dát nechce. Chce, aby to bylo hezky, čistě, modře, aby se to nepokazilo. Jenomže spousta lidí chce, aby ten jejich profil vypadal jako tak, já nevím, cirkusový plakát nebo něco podobného. On jim to nedovolí, tak jsou z toho frustrovaní, takže prosím vás, existuje spousta návodů, jak zařídit, aby na Facebooku vaše stránka byla zlatě, nebo byla fialová, nebo něco podobného. Samozřejmě nic takového nefunguje, ale je to napsané, pokud si mě přidáte do téhle skupiny, tak se vám změní profilovka na vašem Facebooku. Nezmění. Jo. Respektive ke změně profilovky se dostaneme ještě časem možná. Jo. Takže návody. Návod na zvýšení rychlosti internetu zde. Jo. Takže jestliže máte pomalý internet, prosím vás, řešením není podle této stránky jít za vaším internetovým poskytovatelem, domluvit se s ním na zvýšení rychlosti, ale přidáte si nějakou Facebookovou skupinu. Jo. Samozřejmě vám to nic nevyřeší, ale aspoň krátkodobě máte pocit, že ano. Jo. Odstranění timeline, opravdu funkční, pozvi se, přátelé, nesmysl, nefunguje, ale tohle. Tlačítko nelíbí se mi, 100% funkční, opravdu nelžu, jedině tady. O tom, že máte na Facebooku jedině líbí, nikoliv nelíbí, to znamená pozitivní hlasování, nikoliv negativní, o tom už jsem už mluvil. Lidé by to chtěli, takže někdo udělá takovouhle stránku a hledá pitomce, kteří by tam chtěli. Noví smajlíci na chatu. Tady máme další, a sice prohlédněte si, kdo byl na vaší stránce, jo, kdo nejčastěji prohlíží tvůj profil. Nesmysl, tuhle funkcionalitu Facebook nedává. Všichni potom touží, rádi by viděli, kdo se tak jako narcisticky, kdo si je prohlížel. Pro ty je zřízená tahle stránka. Kdo si vás odebral z přátel? Kdo si tě odebral z přátel? Taky, tuto informaci nedává Facebook, ale zase na to je udělaný tenhle spam. Pozor, hledá se slečna z tramvaje číslo 22, pomozte jí najít. Autor zde byl kreativnější, nalákal do skupiny 113 000 dobrostrdečných uživatelů. Jo, to je romantika, jo? On hledá slečnu z tramvaje 22. Mimochodem ne, že by to nebylo v reálném životě. Já jsem tohle zažil ve druhém ročníku. Můj spolubydlící se zamiloval do slečny z autobusu a potom chodil a vylepoval plakátky. Ano, jo, na kolejích u kolejí Volha. A hledal slečnu z autobusu, která se mu hrozně líbila. Nenašel ji mimochodem. Tak jo. Jo, takže
113 000 lidí chtělo pomoct dobrosrdečníkovi, nicméně stránka se proměnila po dosažení většího počtu uživatelů v inzertní server plný reklam. Jo. Od dobrého místa k výdělku jdeme dál. Dalším facebookovým patálí jsou skupiny, které měly původně dobrý úmysl, sdružovali lidi, kteří měli něco společného, ať vlastnost, pocit, zálibu nebo určitý cíl, který si lidé přidávali, kde si přidávali, protože měli něco společného. Většina těchto skupin potkala stejný osud. Zakladatel komunity postupně z nárůstu likes objevil možnost výdělku a dostal se tak na rozcestí. Zadělat radost uživatelům nebo sdílet příspěvky, které přímo souvisí s danou aktivitou, anebo stránku výhodně prodat. Jo? Představme si několik nejoblíbenějších skupin, které potkal nemilý osud prodeje. A máme tady Milujeme víkend, skoro 400 000 likes, skupina, do které jsem byl přihlášen, nabízí módu na dámskou manikuru. Jo? Skupinou s atakující 400 000 je Válení se v posteli, ta se pro změnu sdílí články z Blesku. Blesk potřebuje zvětšit svou čtenost. Koupí takovouhle skupinu, mimochodem ty ceny prodeje se pohybují v 10 tisících až 100 tisíc korun za takhle dobře budovanou a udržovanou skupinu, záleží, jak to vypadá. A následně potom nejvíce získala nesnáším loučení s celkovým počtem přes 500 000. Stejným způsobem prezentování stránky, původní admin prodal stránku pro komerční účely a můžeme zde sledovat Primu. Tak, sportovní poradenství, to je další věc, která se poměrně šíří na Facebooku. Je to takový ten podvod typu, nemusíte pracovat, zaručený systém, vítězný systém, vyděláte peníze teď a tady a hned. V podstatě celé to je postaveno na tom, že tam je referenční model, nebo že v podstatě oni nahání jsou tu náhončí pro sportovní společnosti typu Tipwin, Sportster, Golden Bet a podobně. Kde v podstatě v okamžiku, kdy tam přijdou, tak jenom za to, že se někdo zaregistruje a byl doporučen z těchto stránek, tak dostane provizi. Provize zatím je. Velmi diskutovanou stránkou byla tady stránka Vojtovo sázení, skoro 30 000 uživatelů ho sledovalo, kdy Vojta říkal, že má systém a že opravdu chodí sázet do Fortuny a publikoval vítězné tikety a říká, jak je skvělej. Problém je, že to je neověřené. A nikdo neví, protože ty tikety on vlastně publikoval vždycky až po tom, co je vsadil a po té, co už sadit nešlo. A poté, co vyhrál, tak nikdo neví, jestli si to ve Photoshopu neupravil, aby náhodou, aby nebyl výherní, nebo nevygeneroval nějaký tiket, který neexistoval, a nepřidal 0, 2 a podobné věci, takže v ten moment taky nevíte na tom Facebooku. Jo? Velmi specifickým odvětvím je alternativní medicína. Tady máme přehled pár, které jsme našli. Šíří se to nám jako mor od homeopatie, a těch je spousta homeopatií, přes rejky, léčitelství, filipínské léčitelství, lidový léčitel, až stop očkování a antivax je neskutečně aktivní na Facebooku. V podstatě všechny tady to, řekněme, ukřivděné matky, které se věří, že jejich děti byly znásilněny naším zdravotním systémem a přinuceny a v podstatě jim je stát zlikvidoval, tak se schází u těchto alternativních médií a mohutně tam diskutují všechna možná či nemožná příkoří, která jim byla způsobena. A varují ostatní, jak hrozné to je. A velmi populární také je pití Sava. To je taková záležitost velmi aktuální teďka. To je, pomožte mi někdo, teďka si nepamatuju úplně přesně, jak se to jmenuje, CDMI, MMS a podobné systémy, kdy v podstatě je to všelek na všechno, v okamžiku, kdy pijete nějaký zředěné Savo nebo něco podobného, tak vás to celého vyléčí. Jo? Všechny věci se tady krásně šíří. Jo? Astrologie, životní styl, feng shui a podobné nesmysly, velmi populární. Horoskopy nemůžou chybět, ty jsou v každém správném bulváru.
náboženství samozřejmě dneska, nebyl byste správné náboženství, kdybyste na Facebooku neexistovali. To znamená Jesus loves you, pardon, známe se k tomu, křesťanské centrum apoštolské, jsme svobodně vyznávám Pána Ježíše, jsem mu věrný, Sharia for Czech Republic a podobné věci, nám tam všechno existuje. Důvody šíření nesmyslu na sociálních sítích. Já se k tomu trochu dostávám. Ta potřeba šířit nesmysly tady byla vždycky. Říkám, to slovo je ze 17. století. Proč ten internet tomu dal ty křídla? Proč se tak rozšířila? Ty důvody, které já identifikuju, jsou principiálně čtyři. Za prvé je to nové komunikační paradigma. V podstatě historicky byly pouze tři způsoby komunikace. One to one, to znamená jeden na jednoho. To je, když my si interpersonálně popovídáme, nebo ideálně. One to many, to znamená jeden člověk hovoří ke skupině, jeden k jednomu nebo jeden k více. Případně, a to ještě také existovalo, many to one, když spousta lidí komunikovalo zpětně k jednomu. Musíte si uvědomit, že každá z těchto úrovní v podstatě potřebujete na to technologii, aby to fungovalo. Na one-to-one komunikaci jeden k jednomu v podstatě technologie není potřeba, pokud se nacházíme v jednom místě a jednom čase. Ovšem, pokud jsem já v Brně a někdo v Ostravě, tak i na komunikaci one-to-one potřebujete nějakou technologii, aby byla učiněna. Jo? Takže komunikace one-to-many opět historicky byla přípustná, ale limit jste měl, že jste byli schopni odkomunikovat, řekněme, já nevím, 500, 1000 lidí maximálně, víc jste neuřval. To je proto, proč si církev stavila katedrály a kostely, aby velebníček měl pulpit a z toho, když prostě tam hovořil, tak měl dobrou akustiku a byl schopen v komunikaci jeden vůči mnoha doručit svou zprávu, řekněme, 1000 posluchačů. Za mírné technologické pomoci prostě 14. století. V internetové době, nebo respektive v době masmédií potom, a to máme nějaký konec 19. a začátek 20. století, noviny, typická komunikace one to many, jeden vydavatel, milion čtenářů. Rádio opět, one to many, jeden vysílá, broadcasting, ostatní přijímají, televize to samé. Ale to je jednosměrná komunikace. Zkuste se hádat někdy s televizí. Můžete do ní mlátit, co chcete, ale stejně ta zpětná vazba tam není. Komunikace many to one, to znamená, že spousta lidí komunikuje zpátky na jednomu zdroji, potřebuje ještě výraznější technologii. V tento moment v podstatě nejjednodušší komunikace many to one je, řekněme, volby, kdy vám rozdám hlasovací lístky, tady dám urnu a říkám, naházíte mi ano, ne, prostě referendum nebo vyberte z možností, ale je to poměrně technologicky náročné. Zjistit prostě komunikace many to one, 10 milionů Čechů, co si myslí, koho chce za vládu, prostě to jsou přípravy za kdo ví kolik peněz. A ta zpětná vazba je poměrně problematická. Kdo z vás si pamatuje na 70. a 80. leta a šéf kuchaře kuřátko? Pamatujete? Když se vysílal a teďka ono se rozhodovalo, jestli ho má praštit tu pánvičkou nebo nemá praštit pánvičkou, anebo jestli má dát výpověď, nedá. Jakým způsobem, uvědomte si, jakým způsobem tehdy v podstatě, a to byla komunikace, když televize, která běžně komunikuje one to many, chtěla najednou od svých... Oni to vlastně tento formát, že si lidé rozhodují, jak bude pokračovat dál děj, si vymysleli v tom slavném kinoautomatu, to se promítalo na Expo někdy v 60. letech a tam se ptali v lidí v sále, jak to má dále pokračovat, ale to je tam jasné, tam prostě vidíte, zvednete ruky a podle toho. Ale jak televize vyřešila v 80. letech, u šéfkuchaře kuřátka tu zpětnou vazbu, když potřebovala od tisíců anebo stovek tisíc lidí, aby jim dali zpětnou vazbu, jak má pokračovat seriál. První verze, kterou měli, že dali kameru na Jižní město, na jeden z nejvyšších panáků na Jižním městě, a když se dostali do nějakého toho rozhodovacího momentu, tak řekli tak, a kdo chce, aby ho praštil tou pánvičkou, rozsvítíte teďka. A viděli jste krásně, jak se celé sídliště rozsvítilo, no půlka. A kdo ho nemá praštit, tak rozsvítíte teďka. A podle toho, jak moc bylo rozsvíceno, tak odhadli, jak víceméně chtějí. Potom to dostali ještě o krok dál, že šli na distribuční soustavu České elektriky,
a slovenské a zjišťovali, o kolik se zvedne špička v odběrech a tak hlasovala celá republika, že pustili nebo rozsvítili, pustili troubu nebo něco a jak se zvýšil odběr, tak podle toho oni odhadovali, jestli šéf kuchař Kuřátko v hlavním vysílacím čase má pokračovat tak nebo onak. Jo. Takže jenom vám chci ukázat, jak je velmi problematické zjistit prostě tu zpětnou vazbu many to one. Jak se to dělá dneska, když máte diskuzi někde na ČT24? Internet. Tam už je to potom v podstatě jednoduché, tam buď to SMS-kou dáte hlasování, nebo internetový formulář, zakliknout odpověď a naschle. Ale pak tady máme ještě poslední komunikaci a sice many to many. To znamená, když všichni hovoří se všemi. To je technologicky absolutní novinka. Před 30 lety tento formát absolutně nerealizovatelný. Kdyby všichni měli schopnost hovořit se všemi. Tohle je radikálně něco nového, s čím přichází až internet. Kdy opravdu toto umožnili. Všichni mohou hovořit se všemi. A v ten moment se nám trošičku boří to paradigma klasických médií, komunikační paradigma je, byl, že jste měli tady nějakých nespočet událostí a měli jste nějakého novináře nebo editora, chcete-li v podstatě někoho, kdo dělal ty zprávy a ten byl jako gatekeeper nebo dveřník, který rozhodoval, tohle odvysíláme, tohle je zajímavé, tohle odvysíláme. Rozhodoval, z které události se stane zpráva. Tato osoba byla zpravidla odborně zdatná a teďka otázka je, za minulého režimu byla ještě třeba i odborně zdatná politicky, takže tam byli, rozhodovala, které zprávy budou tak či onak. To je, nechci teďka zapřát, ale v podstatě tento člověk opravdu rozhoduje, co se stane zprávou a co ne. Jo? Ale v současné době očekávám, že dobrý novinář zprávy ověřuje ze dvou nezávislých zdrojů, zkoumá jejich faktičnost a správnost. To znamená, že v klasických médiích, televize, rozhlas nebo nějaké dobré noviny, to, co je očištěno, tak jsme již od hoaxů úplně zbavení, protože v procesu probírání se těmito zprávami a ověřování faktičnosti a správnosti hoaxy se tam nedostanou. Ty prostě jsou vyřazeny a potom a všichni alternativci, alternativní medicína a tak dále potom křičí a říkají, to jsou ti úplně hrozní cenzoři, oni nám nedávají prostor prostě a tak dále a tak dále. Takhle vypadá komunikační schéma sociálních sítí. Tady máte události, ty všechny se nahrnou na Facebook, žádný gatekeeper tam není. Kdokoliv teďka, když já se přihlásím na svůj účet na Facebook, tak můžu odpublikovat 20 událostí přímo teď. Nikdo neskoumá, jestli je nebo není pravdivá, jestli to je nebo není reklama. Prostě můžu odpublikovat úplně cokoliv. Plus Facebook působí jako multiplikátor. On v podstatě ty zprávy rozkopíruje a rozešle do té sítě dalším uzlům. To znamená, z tolika událostí navíc se stane těch zpráv výrazně víc, ještě než kolik bylo těch původních událostí. Správnost, přesnost, pravdivost musí zkoumat bohužel až ten čtenář. Prostě nikdo to jiný nedělá. Vypadává úplně ten gatekeeper. Jo? Takže to je ta první věc. Nové komunikační schéma, many to many. A tam v podstatě výpadek gatekeepera a v ten moment neskutečná záplava zpráv. Druhá věc, nebo která rozhoduje pro tom, proč je to jaksi tolik oblíbená místama, je, že existuje něco, čemu se říká obecně zpravodajské hodnoty. To znamená, co tady rozhodovalo, co se stane zprávou a co ne. A už před téměř 100 lety Walter Lippmann definoval 5 zpravodajských hodnot, které z událostí udělají zprávu. On říkal, je to jednoznačnost, překvapivost, prostorová blízkost, osobní zaujetí a konflikt. Všimněte si, že tyto dvě věci, co jsem jaksi zdůraznil, se na sociálních sítích velmi, velmi jaksi osvědčily. Ve 60. letech to pak ještě doplnilo frekvenci, etnocentrismus, souznění, vztah k elitám či osobám, personalizace a negativita. A na tom čtvrtém potom ještě rozebrali dál tu negativitu. Já jenom řeknu, že obecně ty hoaxy, nesmyslné zprávy a podobné věci, opravdu jsou schopny plnit některé z těchto faktorů, které jsou typické pro zprávy
a které lidi zajímají. Většina hosty jsou negativní. Něco se děje, něco vám někoho ubližuje, je tam nějaká aktuálnost poměrně vysoká, je tam zpravidla souznění, že to hraje na notu, kterou lidi zrovna chtějí slyšet nebo potřebují vědět. Je tam konflikt, je tam nějaká personalizace ve vztahu k tomu příjemci. Jo. Třetí důvod, proč se nám to šíří po tom internetu, je neomezenost internetu. Každé noviny jsou omezeny počtem stránek. 16, zpravidla v nástupci 4, 8, 16, 2, 32, prostě víc tam nedáte. Internet není omezen. Facebook používá přes miliardy lidí, obsah není mazán, jen aktualizován. Vždycky ukáže to nejnovější a když jdete zpátky do historie, tak se tam furt něco objevuje, takže můžete nahrát cokoliv. Jo? Přidání jakéhokoliv obsahu není spoplatněno, právě naopak je podporováno. Facebook z toho žije. A vnitřní struktura Facebooku je čtvrtá záležitost. Facebook používá vnitřní logiku, tajné algoritmy, které rozhodují o šíření toho obsahu. V podstatě, velmi zjednodušeně, říká, že pokud něco je hodně olajkováno, jestliže já něco napíšu nebo sdělím na Facebooku, neznamená to, že se to okamžitě propíše všem 230 mým známým a přátelům, které tam mám ve svém kruhu, ale on to svičně pro začátek pošlou nebo zobrazí 30, 50 lidí v mém okolí. Počkají si na jejich reakci. Jak těch 30 až 50 lidí zareaguje. A když půlka z nich tam to olajkuje a řekne, že to je dobrý, nebo si to přečte, nebo na to aspoň klikne, nebo prostě udělá nějakou aktivitu, v ten moment ten algoritmus usoudí, tato zpráva je asi relevantní a rozpošle to i dalším. Naopak, pokud ta testovací skupina nezareaguje, tak ta zpráva jaksi šířena není. Jo? Je proto v zájmu Facebookové komunikace udělat tu zprávu zajímavou a logicky tudíž se nám tímto předvýběrem dostávají do komunikace hoaxy a nesmysly, které už jsou sami o sobě zajímavé a upoutají pozornost. Jo? Zprávy se šíří na základě popularity, nikoli v pravdivosti. To je velmi důležité. Nikdo opravdu se nezabývá pravdivostí. V podstatě pokud to dostane dost lajků nebo čtení od té testovací skupiny, je to potom propagováno dál. Přičemž je tam ten lavinový efekt, že v okamžiku, kdy Facebook to udělá velmi jednoduše, pokud se ta zpráva některému z těch misionářů líbí, stačí říct, to se mi líbí, to chci sdílet. A v ten moment je dosah na dalších, řekněme, 200 jeho známých. Takže opravdu to exponenciálně roste. Pokud tam k tomu ten multiplikační efekt nastane, tak se to masově šíří. Jo? Okolo uživatelů, a to je jeden z velkých problémů, je, že v podstatě vy jako uživatel Facebooku nevidíte všechno, co píše 5 milionů lidí v Čechách na Facebooku a určitě nevidíte, co píše miliarda lidí na tom Facebooku. Vy vidíte jenom to, co píší vaši známí, tím, s kým se seznámil, a to, co se vám ještě navíc v minulosti líbilo. Pokud jste neměli nějakou vazbu dříve, nebo se vám to nelíbilo, tak už vám další zprávy tohoto autora nebudou poslány. Kam to potom vede? Vede to v tom, že v podstatě se okolo vás utváří bubliny, názorové bubliny, kdy v podstatě milovníci koček, kteří pořád klikají na videa s krásnýma kočičkama, dostanou více a více videí o krásných kočkách a nic jiného jim nabízeno není. Milovníci teorií spiknutí se dostanou do situace, kdy opravdu jim jsou nabízeny pouze a jenom zprávy z jejich okolí, které podporují jejich světonázor o tom, že všude okolo máme spiknutí. Milovníci Sparty Praha najednou získají dojem, že celý svět hovoří jenom o AC Sparta a o tom, jak hrála minulý týden. Přitom tyto zprávy nejsou vůbec zobrazovány někomu jinému. Vede to potom k poměrně specifickému sociologickému jevu, kdy my jako a to je taková poslední úvaha, kterou tam mám obecnou, kdy my jako společnost v podstatě ztrácíme nějaké základní společné hodnoty nebo komunikační rozhraní,
kdy v 80., 70., 90. letech v podstatě o 7:30 všichni, jak tady jste byli, jste zasedli a pustili zprávy a bylo vám nadefinováno, toto je to důležité, co se za minulý den stalo, nebo za tento den stalo. Takováto srovnávací linie teďka nikde není. Už jsem se dělal výzkum mezi mými studenty na denní zpravodajství, na večerní zpravodajství na konci dne se dívá zhruba 3 až 5% mých studentů vysokoškolských. Polovina z nich nevlastní televizi. Noviny nečte téměř nikdo. Na otázku, jak získáváte zprávy, jak získáváte ponětí o tom, co se děje okolo vás, je nejčastější odpověď v současné době Facebook. Pozor, ale ten Facebook negeneruje zprávy. Ten Facebook nemá za sebou bandu novinářů nebo televizních reportérů, kteří by vytvářeli obsah. Ten Facebook je jenom platforma, která sdílí odkazy na novinky.cz, na iDnes, na něco jiného. Ale teďka ty odkazy, jako které, hele, podívej se, přečti si tohle, je to zajímavé, jsou vytvářeny na Facebooku v podstatě jenom v bublině těch mých studentů. Každý ten student má svoji bublinu, svých přátel, svých známých, kteří se baví svými skupinami, svými názory, svými. A v podstatě je téměř mezi nima nemusí být průsečík. Polovina studentů prostě čte úplně jiné zprávy než druhá polovina. Problém, to je problém dlouhodobý, protože to potom, mimochodem, vykrystalizovalo to poměrně čistě. Před 2 lety na Facebooku vlastně, to je taková první dělící záležitost, která tady rozdělila společnost, byla volba prezidenta. Samo o sobě to bylo velmi i v normální společnosti, řekněme, polarizující, ale na tom internetu a hlavně na Facebooku to bylo absolutně jasné. Jo, prostě tam se to tak rozdělilo, že podporovatelé knížete si mezi sebou sdíleli všechny odkazy, jak kníže je skvělý, báječně neuvěřitelný, a vzájemně se v tom podporovali a hecovali se. To samé v menším platilo o Zemanovi, protože Zeman nebyl tak aktivní na sociálních sítích, jeho voličstvo v podstatě není tady uděláno. Ale opravdu o to větší bylo potom neskutečné překvapení těch výsledek těch voleb, kdy podporovatelé knížete byli absolutně v šoku, jak je možné, že kníže pan prohrál, protože úplně všechny zprávy a úplně všechno okolo je potvrzovalo v tom, že musí vyhrát, protože neznali nikoho a žádné zprávy o tom, že by vůbec někdo jiný existoval, kdo by nevolil knížetě, prostě nebyly. A říkám, to samé se teďka děje v bledě modrém i v ostatních tématech, které hýbou společností. Nějaké zhrnutí na závěr, to je už můj poslední slide, který tady mám, a udělal jsem to opravdu malými písmenky, takže já pojdu trošičku blíž sem. Takže po prostudování jednotlivých skupin jsou zřejmé společné rysy, které můžeme u těch skupin popsat. Mají mylný nebo mystifikující název, ty hoaxy. Poměrně různorodý obsah, to jsem tady prošel všechny ty možné obsahy, které tam může mít. Mají společné to, že v podstatě jejich skrytým nebo hlavním cílem, podle toho jak kdy, je reklama, ať už diskrétní, skrytá, anebo viditelná. A poměrně často, to jsem ještě nezmínil, ale už tam nepůjdu, je tam na Facebooku jakýsi skrytý sexuální podtext. Ku podivu, sex prodává, to se ví, podívejte se na billboardy polonahých slečen, které prodávají v podstatě téměř všechno dneska. I na sociálních sítích je tohle patrné, ale k tomu se dostanu třeba až nějaké v další mojí přednášce. Takže já vám poděkuji tolik asi k nesmyslům a povídání o sociálních sítích. A teď bych otevřel spíše prostor pro vás na diskuzi. Věřím, že dotazů bude celá řada. Já jste říkal, že skoro nikdo se nedívá, aspoň mladých lidí, no, jsem tak usoudil, na televizní zprávy, ale, a třeba nemají ani televizi, no, ale z mý zkušenosti vím, že spoustu lidí se dívá na večerní zprávy třeba přes internet.
Dotaz jenom, aby to bylo zaznamenáno, že se nedívají na televizi, ale že se koukají potom do archivu České televize. Buď do archivu, anebo i online se dívají online. Na zprávy prostě přes internet, přes počítač. Opět, já jenom řeknu opravdu a dlouhodobě toto sleduji, v podstatě můžu hovořit za posledních 5 let, co tu anketu mezi studenty dělám a každý semestr se, je pravda, že to je na přednáškách a jenom se dívám, kdo zvedá ruku, jak zvedá ruku, ale každý semestr pokryju tak 500 až 700 studentů mými dotazy na přednáškách a dlouhodobě opravdu ta mladá generace od klasických médií neskutečně prchá. Jo? Já, ale tady bych řekl možná, a to trošičku spekuluji, já, protože jsem byl odchován ještě na televizi, viděl jsem, že táta se vždycky dívá na televizi, tak jsem na to taky zvyklý. A když se k tomu nedostanu, tak je pravda, že si občas archivu České televize přehraju události, když třeba se k ním nedostanu, ale jdu pak umývat nádoby nebo něco, tak si pustím události z rozhlasu, ale teda ze záznamu. Ale my budeme asi jiná generace. Opravdu, pokud hovořím o generaci 19 až 24, to jsou moji studenti, tak televize v podstatě je out. Ale není to většina obyvatelstva, ti studenti? No to ne, já jsem tady říkal umlaj. Ale z hlediska sociálních sítí, ano, pozor, tam to, pokud se bavíme o sociálních sítích a o tom, kdo žije v těch bublinách, tak je to, jsou to převážně tihle lidi. No, já budu roznášet možná mikrofon, ať všichni slyší. Vy jste v tom výčtu těch hoaxů uvedl spousta takových těch různých typů a škatulek, ale mě tam scházela jako škatulka velká, která se týká politiky. A považuji to, tyto zprávy, prostě pokud jsou negativní, za velmi tedy snad nejdůležitější, jestli byste o tomhle mohli něco říct. Politika je obrovské téma na Facebooku, to je bez diskuze. Mimochodem, byla to i politika, která zapříčinila růst Facebooku jako takové, jako sítě u nás. Já trošičku odběhnu. A sice Facebook vznikl, nebo v České republice raketově vzrostla jeho popularita a byl adoptován širokou veřejností právě díky politické aktivitě, která se jmenovalo Vajíčko pro Paroubka. Pamatujete to, jak se házela před volbami na Paroubka vajce? Tak před touto akcí byl počet uživatelů českého Facebooku někde okolo 30-50 tisíc uživatelů. A v okamžiku, kdy tato aktivita proběhla a teďka se vrátím, protože tehdy Česká televize asi hrála zásadní roli. Ve zprávách České televize a Nově říkali, podívejte se, je tady ta hrozná aktivita vejce pro Paroubka a lidi hážou na politika vejce a jsou to ti chuligáni, kteří se aktivují přes ten Facebook a nikdo nevěděl, co ten Facebook je a najednou všichni chtěli vědět. Tak když skončila akce vejce pro Paroubka a končilo to tou velkou koulovačkou tady na Andělu, jestli si to pamatujete, tak Facebook měl přes 500 000 uživatel. Tam byl raketový růst opravdu z desetinásobení populace zhruba během 14 dnů. V té době mimochodem jsme zlomili všechny žebříčky, když se podíváte, Česká republika měla nejrychlejší nárůst Facebooku, která se kdy zaznamenala. Protože klasická média referovala o téhle akci, lidé byli vůči Paroubku velmi kritičtí. A v ten okamžik je to vedlo k tomu, aby si založil účet na Facebooku, aby se zrovna pro tuto politickou akci jaksi nějak byli schopni domluvit a koordinovat. Jinak ano, sociálně, všechny politické strany komunikují na Facebooku a tam bych to ale nazval hoaxem. Co bych tam viděl problematického je, že opravdu na tom Facebooku existuje celá řada skupin, které v podstatě nikdo, to je demokracie opravdu v nejčistší podobě, se všemi klady i zápory, to je, tam je opravdu důrazná komunikace všichni se všema a ta politika tudíž je, nebo ta komunikace je necenzurovatelná, nebo těžko cenzurovatelná, neříkám, že není, a nekontrolovatelná, pokud ovšem nejste vláda Spojených států. Pokud jste vláda Spojených států, tak samozřejmě ano. Má to 3 dopady tohle. Mimochodem, slavné arabské jaro vzniklo právě díky sociálním sítím Facebook a Twitter.
To byl ten moment, kdy opravdu ti všichni vůdcové, a teď jdeme Líbie, Maroko, co tam máme dál, Egypt, celá severní Afrika, v podstatě jeden diktátor vedl druhého, 20 let si seděli, 30 let na těch svých židlích a měli pod palcem všechny sdělovací prostředky a díky tomu gatekeepingu a tak dále prostě věděli, že budou kontrolovat všechny informační toky směrem k běžné populaci a běžná populace nemá prostředky k tomu, aby se nějak zaktivizovala ke společné akci. Celé to jaro vlastně vzniklo, arabské jaro, vzniklo tak, že se nějaký chlapec, frustrován, byl to vysokoškolák, hotová vysoká škola, neměl ale práci, neměl žádný příjem a vozil tam vozík se zeleninou. A přišla skorumpovaná policie, chtěla po něm úplatky, tak jim je chvilku dával, potom jim ho nedal a oni ho zbili a rozbili mu ten vozejk, protože jim nedal úplatek. A on, frustrován situací, vysokoškolák neměl kam, prostě neviděl z kterých, tak se polil benzínem a zapálil. Udělal to samé, co u nás Palach. Palach se tady v 68. 69. upálil, kam to vedlo nikam, protože nebyl Facebook. Šuškandou se to tak jako šířilo, ale kdo o tom věděl? Jedna, dvě západní vysílačky o tom potom chvilku povídali, ale celkově ta komunikace byla totálně komunistickou mocí potlačená, vůbec se o tom nepovídalo. V momentě, kdy tohle udělal ale ten chlap a psal se rok 2011 a byl Facebook, tak se najednou o tomto začaly psát ty sociální sítě, které nebyly schopni ti diktátoři jakkoliv ovlivnit, protože všechny mají sídlo v Americe a i kdyby Kadáfi napsal do Ameriky, prosím vás, mně se nelíbí, co tam píšeme, prosím, jako stáhněte to, tak odpověď z Ameriky bude a máme první dodatek jako svoboda slova na schle. Ty nás nezajímáš. Prostě nebudou mu vycházet stříc. A v ten moment opravdu to, že se najednou byla možná ta komunikace many to many mezi běžnými Araby a to byl ten grassroots movement, to, jak opravdu to povstání začalo. Kam to došlo a kdo se toho potom chytil, je druhá věc, co tam se bavit nebudu. Ale opravdu ten původní efekt bylo, že opravdu absolutně podcenili schopnost domluvit se nebo komunikovat mezi sebou mezi tisíci a miliony běžných lidí. Nehledě na to, že ještě tam mají problém ti diktátoři, že oni mluví jednotným jazykem, všechno to je arabština. Takže z Tuniska to najednou přeskočila ta jiskra do všech okolních zemí, protože žádná jazyková bariéra. Takže ta politika, a dostanu se ještě k tomu s jedním postřehem, to je důvod, proč v Číně Facebook neexistuje. Já když jsem byl v Číně, tak jsem opravdu tam napsal facebook.com, dáte enter a ona vám tam napíše error 404, page not found, stránka není. Ta představa děsí tam čínské představitele, že by si tam lidé mezi sebou svobodně říkali, co si myslí, miliarda Číňanů, že by měla komunikaci many to many, nekontrolovanou a necenzurovanou, to je zděšená. Takže mimochodem neříkám, že tam nemají sociální síť, mají tam sociální síť, je to absolutní kopie Facebooku, ale čínská. Kompletně pod kontrolou jedné vlády, jedné strany. Mimochodem, v Číně jsme u toho, v Číně nemají YouTube. YouTube, na co jsme běžně zvyklí, videa, že se podíváte, kdo si co myslí, někdo kritizuje, zapne video a říká, tohle je špatně, tohle je dobře, v Číně neexistuje. Mají vlastní YouTube, opět totální kopie, vedená, vlastněná, tohle. A mimochodem, druhý, ještě existuje jeden obrovský národ, kde Facebook neprosadil se a je tam tohle, a jmenuje se Vkontakte. A je to v Rusku. Rusko má vlastní sociální síť v kontaktě a nejkrásnější na tom, já jsem měl krásnější, úplně šílené na tom je, že v tom jsou všichni rusky mluvící státy. Takže Ukrajinci si jsou v kontaktě. Bělorusové, Rusové a ostatní bývalé socialistické republiky, všichni byli v kontaktě. Nikdo nebyl na Facebooku. Tam ještě funguje jedna věc a tomu se říká snowball efekt, to znamená, všichni jsou na Facebooku, proč? Protože všichni jsou na Facebooku. A všichni jsou v kontaktě, proč? Protože všichni jsou v kontaktě.
V momentě, kdy ale vy máte, a uvědomte si, že vy tam máte všechny informace o těch lidech, s kým si píšou, jaké jsou jejich nálady a tak dále, vy jako běžný uživatel téměř nemáte možnost sledovat, ale jako majitel té sítě ty data máte úplně všechny. Jako to je sen STB nebo KGB, prostě to, tolik věcí a informací, které tam jsou na jednom místě o celé populaci, o tom si můžou opravdu nechat soudruhy z KGB z 80. let zdát. To ani se jim nezdálo, kolik tam je na jednom místě. A teď si uvědomte jednu věc. Loni touhle dobou začal konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem. Válečný stav dvou velmocí nebo dvou států. A teď si představte, že 30 milionů lidí, běžných uživatelů Běloruska, veškeré všechny informace a interní komunikaci a všechno mají uloženo v Moskvě. Jo, jako já jsem se absolutně divil tomu, že v podstatě já být nějaký prezident Ukrajiny, tak první co udělám, tak zaříznu a odříznu v kontaktě, jako jak přestane existovat. Oni to neudělali teda. Jo, ale to je neskutečné, kolik v podstatě dat měly ruské autority k dispozici. A poslední věc, nemyslete si, že ten stát, kde jsou ty data umístěna, že se k ním nedostane, pokud se nedupne. Jo, to, že se k datům na Facebooku nedostane Kadáfi, je jasné, protože ten byl někde v Libii, ale v okamžiku, když to chce Bílý dům, tak si pevně věřím, že se domluví. No, tak. Přednášející se zmínil YouTube, tak to u nás máme. A většina našich akcí je nahrávána a asi víte, že jsou zveřejňována, takže jakékoliv moudro tady pronesete, tak díky našemu kameramanu, dobrovolnému, panu Ludvíkovi, jo, se můžete podívat a od... Tam se hlásil. Tak myslím, že první byla tady paní. Paní. No, vy jste tady zmínil arabské jaro. Já bych na to chtěla navázat pařížským podzimem. No určitě. To se spolu souvisí. Ono totiž spousta těch hoaxů a dalších také a podobných zpráv. Některé působí úsměvně ve stylu Haškovy povídky Reálný podnik. Někdy jde o vážnější věc, to znamená brainwashing a manipulaci s lidmi, ale co si teď počneme se sociálními sítěmi ve znamení a ve stínu pařížských událostí. Tady už veškerá legrace a veškerá nevinnost jde stranou. Vždyť se například ten útok včerejší letecký na Raqqa byl úplně k ničemu, protože teroristé to viděli včas a stačili to včas vyklidit. Odkud tedy vzali zprávy, že se tohle chystá? A jaký vliv může mít mohou mít sociální sítě a třeba hoaxy tu být šířené na to nejhorší, co může být, děkuji, čili no. Na terorismus, jo. Hysterii. Já si k tomu můžu jak si vyjádřit. Tak co se týká toho, jestli byl nebyl prozrazen útok na Raqqa, to je asi spíš otázka toho, že by si vojáci měli svoje jaksi věci chránit nebo údaje. K tomu tam asi sociální sítě nehrou roli, ale co opravdu byl velký problém z začátku, anebo je pořád těch sociálních sítí, a sice je, jsem řekl, že to je úplně bezprecedentně nový způsob komunikace many to many, kdy všichni mohou hovořit se všemi a velmi špatně se to cenzuruje nebo omezuje, protože té komunikace je výrazně vysoký počet komunikujících událostí a vy to nejste schopni v reálném čase všechno ošetřit. Přes ty sociální sítě probíhal poměrně úspěšný proces verbování. Že opravdu
bastardi, kteří byli někde v tom iránském nebo v islámském státě, využili tuhle technologii k tomu, aby oslovili tisíce, desetitisíce potenciálních konvertitů a navázali prostřednictvím tohohle kanálu poměrně nekontrolovanou komunikaci směrem, která pak vedla k jejich radikalizaci. Tohle je fakt, o kterém se ví. Dlouhodobě, teď máme problém nebo otázku, co s tím. Můžeme zavést větší jaksi kontrolu toho, co tam je komunikováno, jaká komunikace tam probíhá, ale otázka je, jestli tím nestrácíme jistou míru svobody. A tady je filozoficky si musíme položit otázku, co ještě akceptovat chceme a co nechceme. V okamžiku, kdybychom, a teď to přežiju na druhou stranu, všem lidem, tak tady jsme v České republice, dali na krk GPS čip, tak by se policii určitě výrazně lépe šetřili všechny a na jim znásilnění a vraždy. Určitě bez diskuze. Ale otázka, chceme tam zajít, je to ohledání, kam se zajít. Jo? Jestli má nebo nemá mít policie záznamy z komunikace přes mobilní telefon. A pokud ano, tak jaké? Jenom, že jste někomu volal nebo i obsah? Protože teďka mimochodem, a jsme u toho v okamžiku, kdy opravdu to v pátek v Paříži neskutečným způsobem došlo k teroristickému činu, jak by se výborně, a policie teďka našla dva dny poté, nebo tři, telefon, s kterým se domlouvali. Kdyby bývali měli záznamy všech telefonů, které proběhly v posledních půl roce, tak oni můžou jít, tak jak mají záznamy mimochodem ze všech kamer, tak můžou jít zpátky po tom telefonu a zjistit, kdo si s kým volal a co si řekli. Všechno zaznamenat, co bylo přenášeno. Není to. Oni jsou schopni teďka zpátky dohledat ten telefon jeho použití a kdo komu volal, na která čísla, ale obsah jako takový zaznamená není, protože to se nedělá plošně. Takže vždycky je to o tom, a to tež je u sociálních sítí, teoreticky se dá udělat věc, která by řekla, že všechna komunikace bude filtrována, všechna komunikace bude zaznamenána, všechna bude zpětně dohledána. Úplně by se to asi nelíbilo Facebooku, protože Facebook by to sám o sobě neudělal, to by musel dostat přikázáno federálním zákonem. A pokud něco takového přikážete federálním zákonem, tak Facebook bude křičet jako jezinka, protože jim v podstatě kazíte jejich business model. A řekne, pokud tohle bude, tak od nás polovina zahraničních uživatelů z Evropy a z Afriky odejde, protože nám nebudou věřit. A to není v jejich zájmu, takže tam je to problematické. Na druhou stranu, a teď se dostaneme někam jinam, ty sociální sítě se dají i využít potom v identifikaci těch teroristů a proti těm teroristům. Typicky je to, když byl bostonský maraton a ten masakr, který tam před dvěma lety islamisté udělali, nějaký Carnaev, jak se jmenovali, teďka ho odsoudili k smrti. Tušíte, o kom mluvím. V momentě, kdy v podstatě tohle se stalo, tak v Americe nastal největší manhunt, neboli lov na člověka v historii Spojených států amerických. Oni věděli, kdy to bouchlo, takže šli a vzali záznamy ze všech kamer, které v tom Bostonu měli, a šli proti proudu času a opravdu si odvinuli ten čas zpátky a od toho výbuchu šli zpátky a dělali se kdo kam ty a byli schopni, tuším, do 2 hodin najít přijít s fotkou, kde zjistili, odkud ti, kdo, že tam bouchl batoh, kdo ho tam dal a s fotkou obličejů těch dvou bratrů, kteří to spáchali. 2 hodiny potom se to udělali z bezpečnostních kamer. To samé mimochodem dokázali Britové v roce 2004, 7.7. takhle pokrýt, kdo jim udělal ty výbuchy v metru. Šli zpátky proti proudu času za záznamu kamer, protože Londýn je nejpokrytější město kamerově na světě. Takže vždycky byly všude kamery, šli, všechny si vezmete, půjdete proti proudu času. Co udělali druhé potom? Řekli, věděli jejich obličej v Bostonu, nevěděli, kdo to je. Zveřejnili je všech televizích, CNN a tak dále, neznáte je? Nikdo nežije ve vzduchoprázdnu. Všichni mají spolužáky,
nebo někde chodí na nákup, nebo někde pracují, nebo někde musí se živit, stravovat a tak dále. Někdo je určitě viděl. Do 5 minut od momentu, kdy je zveřejnili, k těm jménům, k těm obličejům měli jména. Do 30 minut od momentu, kdy měli ty jména, tak na všechny adresy jejich známých čukali agenti FBI. Jak se k tomu dostali? Protože zavolali do Facebooku a řekli, podívejte se Facebooku, máme tady takovou situaci. Budeme rádi, když nám vyjdete vstříc. Facebook se necukal. A řekli, chceme tohohle chlapa, víme, jak se jmenuje, a chceme kompletně všechny data, které o něm jsou. Potom zavolali do Google a řekli, pane Google, podívejte, máme tady takovou situaci. A v ten okamžik, když víte, on kdo je, tak oni šli zpátky až do založení účtu a věděli, kdo je s ním kamarád, jestli si spolu něco psali, co si psali. Neříkám, že ti ostatní o tom něco mohli vědět. Ale ti agenti FBI přesně věděli, na které dveře zaklepat a říct, dobrý den, víme, že tohohle člověka znáte. Co nám k němu řeknete? A mimochodem, klepali nejenom na první, ale klepali ještě na všechny dveře přátel jejich přátel. Co kdyby náhodou. Tohle všechno vám sociální síť dá, pokud se k těm datům dostanete. Takže dá se to, funguje to na obě strany. Já jsem na tohle téma chtěl taky se otázat, takže jenom vyjmu něco to podstatné. Jestli tohle, to, co jste říkal, se týká i naší situace. Ptám se na to proto, že v dubnu 2011 byla pořádaná přednáška Masarykovou dálnicou akademii, kde přednášeli profesoři Keller a Bělohradský, a pan Bělohradský dostal otázku, jestli to arabské jaro bude mít nějaký vliv na nás, na naši společnost, a on řekl nula, nic. Já jsem se tím pozastavil a doptal jsem se, jestli náhodou to, že poprvé pomocí těch sociálních sítí se udělalo takovýhle hnutí, jestli tohle to přece jenom nebude mít vliv i na naši společnost. A poukázal jsem na čerstvou zkušenost s vajíčkovou kanonádou a moderátor, dnešní minister zahraničních věcí, prohlásil. Nebojte se, s tím si umíme poradit. Já jsem už dal na to nereagoval, ale teď mě napadlo, jestli, protože já v této tématice nejsem zbělý, jestli opravdu ta naše bezpečnost je tak vybavená, že si s tím umí poradit. No to je jednoduché. Naše bezpečnost v podstatě nemá vůči Silicon Valley žádné pořádné páky. Jo? V okamžiku, kdy naše policie chce cokoliv po Facebooku nebo po Googleu, tak musí být splněné 3 podmínky. Za A, musí to být natolik závažné, aby vůbec se tím zabývali. V okamžiku, kdy vám někdo přes Facebook nabídne, udělá na vás podvod za 50 korun nebo za 100 korun, tak se nedovoláte, protože to nebudou ani vyšetřovat. Ale řekněme, pokud to bude něco závažnějšího, tak to musí splnit to kritérium, že to je trestný čin, trestný jak v České republice, tak ve Spojených státech amerických. To znamená, například pokud vás někdo pomluví, škaredě pomluví, nebo tam někdo zveřejní hákový kříž a řekne o vás, že jste nacista nebo něco podobného, tak máte smůlu, protože byť vás pomluvil a u nás je to trestný čin pomluvy, tak ve Spojených státech je to kryto prvním dodatkem svobody slova, tam se to vnímá jinak, takže tam žádná spolupráce nebude. Nicméně předpokládejme, že na tom Facebooku opravdu by potřebovali se dostat k datům týkajícím se vraždy. Vražda je trestná jak u nás, tak ve Spojených státech, tak v ten moment opravdu jsou schopni i naši policisté získat jakousi spolupráci i z toho křemíkového údolí, ze Silicon Valley, a ať už Facebook, například Gmail otevře a ukáže data, které potřebují, nebo Facebook taky umí spolupracovat. Ale podmínkou je poměrně vysoká trestnost, ne nějaký přestupek, ale něco závažného, a dělá se to ad hoc. Rozhodně není to tak, že by naše tajné služby měly nějaký backdoor nebo přístup k síť, k těm informacím nebo do těch sítí. Kam teoreticky naše řekněme, silové orgány můžou mít přístup, jsou
uzly internetové tady po České republice. Takže tam bych si dovolil představit, že by oni byli schopni něco nějak prosadit, nějaké podposlochy nebo podobné věci, ale velmi problematicky, protože ta komunikace potom na těch vyšších úrovních už bývá šifrována a i když ji nasloucháte takhle v průběhu, tak příliš z toho nezískáte. Čili pokud se to týká bezpečnosti státu a dejme tomu problematiky terorismu, tak tam je možná tahle ta kooperace. Terorismu si myslím, že rozhodně na to by slyšeli. Ale říkám, je to problematické, je to daleko, je tam jazyková bariéra. Je to prostě problematické se vůbec domluvit a dostat. A vím o jednom případu, kdy v podstatě takhle tam probíhalo nějaké šetření a v podstatě ono to je na dlouhé lokte. Prostě není to, že dneska napíšete žádost večer a druhý den dopoledne máte všechny data. Oni mají taky čas, než to prošetřit a tam se bavíme třeba o týdnech a podobných věcech. Takže jako je to problematické. Ale když pan Obama nabídl Francii veškerou možnou kooperaci, spolupráci. Tak asi nabídl včetně tohoto. Včetně tohoto. To bude asi součástí balíčku. Já bych ráda trošku odhledla od těch sociálních sítí a zeptala bych se ráda na Facebook, protože ten má jisté rysy taky určitý velký svobody, tam přispívají lidi vlastně anonymně a může se to opravovat a zpřesňovat ty informace a jsou poměrně svobodný. A zajímalo by mě, jestli je běžný přístup třeba toho Ruska nebo Číny k Wikipedii a podobným takovýmhle informacím, kde jsou tisíce údajů a hesel, které vypovídají hodně o světě. Že? A teď jsem úplně nepochopil, jak se to mám vyjádřit. No jestli třeba ta Wikipedie je běžně přístupná v Rusku nebo pokud jim, tak ano. Tam byl jeden problém s Wikipedií, tady bych se Ruska trochu zastal, protože je pravda, že oni zablokovali Wikipedii, ale pozor, zablokovali jednu konkrétní stránku. Američané potom řvali jako cenzura, ale oni zablokovali jednu konkrétní stránku, kde na Wikipedii byl popsán postup výroby drogy. Doslova výrobní postup, prostě jak na to. A jsme v Americe, Amerika, první dodatek, svoboda šíření informací, takže to tam normálně viselo. A podle ruského zákona je distribuce i výrobního postupu trestná a řekli, tato stránka je proti zákonům Ruské federace, odstraňte ji, nebo ji znepřístupněte z našeho tohle. A pokud vím, tak z mého hlediska zrovna v tomto případě bych je úplně nevinil. Druhá věc je, že v okamžiku, že to může dělat precedent. A toho se Wikipedie bojí, protože potom se najednou Wikipedii v Rusku přestane líbit ne výroba drog, ale může říct, podívejte se, nám se nelíbí tady tahle stránka, jak se tady u nás píše a tahle stránka o našem politickém protivníkovi a tahle stránka o Majdanu, taky ji změňte. Jo, to je druhá věc, ale tak daleko to nedošlo. Ten případ Wikipedie, na který poukazujete, byla opravdu jedna konkrétní stránka, která doslova popisovala výroby drog, což je, a bylo to v azbuce, a bylo to prostě proti jejich zákonům. Takže v Číně nebo v Rusku mají přístupné informace třeba o heslu Stalin nebo Mao Tse-tung? V Rusku určitě, Stalin, Mao Tse-tung, jako si můžete najít. Druhá, ještě to má jeden takový přesah, já jsem zrovna na Wikipedii dělal svoji disertační práci, takže to je taková moje oblíbená tvarketa. Ona totiž, ta Wikipedie, odráží nikoli v absolutní pravdu, ale majoritní názor společnosti. Tím, že je to encyklopedie, které může editovat každý, tak když tam napíšete něco, co je proti, řekněme, majoritnímu názoru, tak přijde někdo jiný a převaluje vás, opraví to. Vy to vrátíte zpátky, ale ve svém důsledku nakonec ta většina vás převalcuje, takže to odpovídá většinovému názoru v té společnosti. A zajímavé je, že ty samá hesla, pokud jsou zpracována v různých jazycích, tak můžete vidět, že jsou tam názorové posuny. Neřeknu, že fakta mají špatně, ale prostě rok 68, nádherný prostě u nás. Když se podíváte 68 na Wikipedii česky, velmi dobře zpracovaný, srpnová invaze a říká se tomu prostě okupace.
Jo? Když si to přečtete, a je to takový mírně ukřivděný, že opravdu už nám bylo tohle. Když si ten samý text přečtete v angličtině, tak je takový odstup, jako má trochu odstup. Nebylo jim ublíženo, tak ti se na to dívají velmi objektivně a člověk si říká, no taky by to jako, jo. A člověk si říká, no ti nám trochu křivdí. A když se na to podíváte v ruštině, v azbuce, tak to samé slovo, zase budou stejný data, ale ta vyznění bude zase někde jinde. Jo, takže chtít absolutní přesnost a objektivnost je problematické už takhle. A druhá věc je, že v Rusku teda Wikipedie, říkám s výjimkou tohohle, s toho nevím o tom, že by byla cenzurována. A v Číně, teď se mi zaskočila, nevím, to jsem musel ověřit. Ale dovedl bych si představit, Čína je neskutečně mazaná v tomhle. Oni vždycky byli, ale teďka jsou obzvláště. Oni totiž vytvořili něco, jak měli velkou čínskou zeď, Great Chinese Wall, tak teďka vytvořili velký čínský firewall, Great Chinese Firewall, krásná slovní říčka. A oni historicky byli poměrně tupí, že stránky, které se nelíbily, tak vás to na ně nepustilo. Třeba BBC v jednu dobu, prostě BBC dávala zprávy, které se straně a vládě nelíbily, tak prostě BBC neexistovala pro Číňany. Pak byla BBC chvilku hodná, nebo to, takže zase byla, nebyla, tam se zapínala, vypínala chvilku, jak byla potřeba. Jenomže když to Číňan vypnete, tak Číňan tak není hloupej běžný, tak si říká, hele, oni mě tady cenzurují, jsme tři jedni. Jo? A existovaly cesty, jak se obejít ten velký čínský firewall a dostat se k těm informacím. Oni šli teďka o úroveň dál, v současné době už jdou tak, že pokud jsou někde závodné informace, a když jste hledali na Google, třeba Dalajlámu, tak vám to řeklo, žádné výsledky nalezeny. Prostě to se hledá špatně. Jo. Posunuli se. V současné době už to dělají, takže to filtrují. Takže když hledáte Dalajlámu, tak vám neřeknou, žádné informace nalezeny, ale dají vám jenom výsledky, které jsou v souladu s oficiální doktrínou. Ani vám neřeknou, že výsledky jsou filtrovány. To Google nesmí. A co se týká webových stránek, tak ten firewall je teďka tak dobrý, že když vy tam půjdete na Wikipedii a při toku zpátky, když ty data tečou zpátky do Číny přes ten firewall, tak pokud jsou tam některé části, které nejsou vhodné, tak jsou automaticky z té stránky odebrány a ta stránka je vám zobrazena bez těchto informací a takže to někdy ani nepoznáte. Nebo... Děkuji. Báječné. Takže oni podle mě už teďka nemají problém s Wikipedií, protože si s tím umí poradit. Takže další dotazy. Poslední dotaz ještě tady vidím. Čas, tak 20 minut. Už asi ani ne, už je půl. Prosím. Pojďme se na hodinky. Do kolika to máme? Ne, do kolika to je? Já myslím, že do půl. Ale... No, teď tady máme poslední. Jo, jak myslíš, tak tak pojďte. Mě tady Facebook, španělská vesnice. El pueblo español. Chci se zeptat, můžu jako vytvářet skupiny na ruském Facebooku nebo na čínském jako schválku? No. Můžu. Vy můžete, v tom čínském se musíte naučit ten jejich rozsypaný čaj, protože tam je celý to v těch jejich znacích. Ale principiálně vy nemáte problém se přihlásit v kontaktě. Budete uživatel, vytvoříte si tam, co potřebujete, bude to fungovat. A čínský Facebook pravděpodobně taky. Byť to jsem neskoušel. Se tam teoreticky můžou skrývat. Nějací... No, dost dobře. V tom v kontaktě bych si to dovolil představit ještě, protože to není úplně přímo vládně kontrolováno. Tento v kontaktě je soukromá firma, která v podstatě jenom je pod tlakem Kremlu, takže občas jim asi bude muset vyjít vstříc, ale že by úplně to ovládala Putin osobně, tak to ještě ne. Ale v té Číně bych nebyl takový optimista. Tam si myslím, že když vytvoříte webovou stránku nebo diskuzní skupinu Dissent proti paláci nebo pojďme svrhnout prezidenta, tak si myslím, že jim bude trvat jako třeba den, než na to přijdou a pak vám to zavřou. A váš účet zruší. Vás asi nezavřou, až se nedosáhnou,
Ale myslím si, že až pojedete do Číny, tak nedostanete vízum. Tak jako, takhle bych to viděl asi, že by to dopadlo. No. Jinak teda, když pozerám právě na Wikipedii, na článek cenzurování Wikipedie, tak se píše, že k júlu 2015 je Wikipedia v Číně cenzurována. Jo? Takže tam jsem se ještě nedostal. Já bych se vrátil k tomu názvu přednášky nesmysly. Aha. Na sociálních sítích. Já jako první nesmysl považuji překlad do češtiny jako sociál. Proč se to nepřekládá tak logicky jako společenská? Že to je sociální, jako má češtině úplně jiný význam. To se mě ptáte moc, já jsem, je to zavedený terminus technicus, ten moment, už se to takhle vžilo a už se to tady tak vžilo a mě spíš vadí na tom překladu něco jiného, a sice, že termín sociální síť tady byl dávno před internetem a označovalo se tak vaše nejbližší okolí, rodina a známí a přátelé a v podstatě sociální vazby, které máte. A to bylo klasické vnímání sociálních sítí, které byly vytvářeny. A v tento moment taky v angličtině existuje termín social system networks. A tam je ten systém navíc. Ne social networks, ale social system networks, SSN. Jo, je terminus technicus. U nás se to z neznámých důvodů prostě překládá opravdu jenom jako sociální sítě, tam ta záměna s těmi sociálními sítěmi ze sociologického hlediska je jasná. Jediné, jak se tomu vyhýbám, je, že v podstatě vždycky na začátku, když píšu odborný článek nebo něco, tak vydefinuju, že se bavím o technologiích typu Facebook a potom si všichni rozumíme. Ale neumím odpovědět, proč je to přeloženo takto. Je to termín, který se používá. Jak se vyhlásilo, že se proti islámskému státu bude budovat i počítačově. Jak, co si pod tím máme představit, že bude se útočit na nějaký stát počítačově? Teď to bylo vyhlášeno ve Francii. Jo, hekři, že se taky združili, hekři. Že můžou, jo. Tohle bylo vládní jako prohlášení. Tak, v podstatě počítačové útoky můžou být v několika rovinách. Za prvé můžete počítačově zaútočit na nějakou vyspělou infrastrukturu, která informace počítače používá k své běžné komunikaci, k řízení státu, k fungování státu. Typicky takto například Izrael napsal speciální virus, který zničil výrobu obohaceného uranu v Iránu. Speciální virus, to bylo zajímavé, a oni tam mají odstředivky, kdy v podstatě oni potřebují odstředit ten uran. A oni zjistili, které odstředivky přesně vyrábí, nebo tam používají, jaký tam mají software na to. A oni je roztočili tak, že se jim urvali. Normálně jim fyzicky zlikvidovali virem tuto věc. Teoreticky jste schopni potom napsat virus. Dneska vám tady u nás ovládáte počítačově téměř všechno od semaforů tady na ulicích, přes rozvodné sítě, plyn, elektřina, až po jaderné elektrárny. Takže bych si dovolil představit, že prostě elektronický boj by mohl teoreticky vypadat tak, že v podstatě, nebo ovládání a nevím, letového provozu a podobné věci, to jsou všechno elektronické věci, tak tam jste schopni potom elektronicky na to útočit. Více či méně úspěšně. Spousta těch opravdu důležitých systémů je ostřižena od internetu, takže se bude hůř na ně útočit a podobně. Toto je téměř nemožné použít tento způsob útoku na irácký stát, protože je rozbombardovaný někam do doby kamenné. Tam si myslím, že jestli mají počítač, tak ho používají tak maximálně teďka na to, aby si na něm hrál nějakou hru místní, nebo možná se připojil na hrubo k internetu, ale že by používali sítě nebo nějaký pokročilé technologie, to tam asi není možné. Druhá možnost, k čemu můžete použít ten boj, nebo jako elektronický, je, že v podstatě půjdete, zabráníte zneužití toho komunikace many to many,
ze strany Islámského státu směrem k běžnému obyvatelstvu západních zemí. Zrovna dneska vydali zprávu Hnutí Anonymous, to jsou ti hekři, kteří v podstatě byli vyhlásili válku Islámskému státu a ti řekli, že za posledních půl roku, co mu vyhlásili válku, napadli a v podstatě zničili 5 500 účtů na sociálních sítích, které byly ovládány právě extremisty k tomu, aby verbovali. Nebo je používali k tomu, aby vykřikovali do světa své úspěchy a podobné věci. Tady si říkám, trošičku se já obezřetně říkám, proč proba tohle museli dělat hekři? Neměla by tohle to dělat přímo vláda Spojených států, když řekne, podívejte se, máme tady technologii a teďka z principu tyto a tyto a tyto už ty uzavřete a nemusí se nic hackovat prostě. Druhá možnost je, že prostě třeba vláda Spojených států ví, že tento účet je používán teroristy, ale jim se hodí ho nechat živý a monitorují jeho provoz, dívá se, odkud se hlásí, kde se nalogoval a kam poslat příští raketu. To já teďka... Myslím, že jsou to stejní lidi, Tony. Co? Že jsou to stejní lidi možná. Dobře. Jo. Takže tam si myslím, že jestli je možná nějaká jaksi válka proti teroristům na sociálních sítích, tak omezit jejich vliv, odstavit do toho, využít informace, které oni si tam předávají mezi sebou nebo které používají k tomu, aby se jim dostali na kobylku. Ale takhle bych asi viděl, že by to bylo možné. Tam se někdo hlásí? Fialové tričko? Já si to řeknu nahlas. No. Já jsem jenom možná přeslechla, jak jste říkal o tom prodeji těch skupin. Jako. No. Vy jste pak říkal, že teď už to není možné, nebo... Není možné přejmenovat. Dřív to bylo možné, že jste opravdu pojmenovala skupinu Nesnáším pondělí. Jo, jo, jo. A až se tam měla 100 000 lidí, tak se to přejmenovali na Volný Paroubka. Ale ten prodej... Aha, jasně. Ale ten prodej je možný i teďka. V podstatě vy máte skupinu, máte nějakého správce. Pozor, on není možný, když si přečtete smluvní podmínky Facebooku, tak to tam je někde zakázáno. Ale on nemá způsob, jak na to přijít. V podstatě, protože vy máte skupinu s celým správcem. Pokud s celým správcem máte víc práv než všichni ostatní, co vám tam nalezli, a vy v podstatě, pokud se s někým domluvíte, vy můžete předat správcovství, to je úplně běžné. Ale za jakých podmínek a jestli vám někdo dal nějaký bakšiš na ruku, než jste mu předal správcovství, to nikdo neřeší. A když prostě si Prima koupí správcovství skupiny, kde má 10 000 lidí, tak potom tam může dál dávat vzkaz, dávat obsah Nesnáším pondělek, to znamená vtip, vtip, vtip a potom odkaz a mimochodem na Primě jde něco. Jo? Takže tohle z toho možné stále je. Předtím bylo možné to i přejmenovat. No. Já bych možná navázal na tuhletu otázku. Ona existuje na internetu služba, která se jmenuje Stovkomat. No. Nevím, jestli znáte, a kde si můžete vyloženě kupovat tady tyhle ty lajky nebo ty zobrazení těch internetových stránek a skupin. Nebo americký je to všem Fiverr. Jak to funguje tady tohle, by mě zajímá. Fiverr je něco jiného. Fiverr je to, že máte Fiverr je slangově pětidolarovka a v podstatě je to služba, že někdo vám něco udělá za $5. Nejčastěji to je, že vám nakreslí karikaturu, pošlete fotku a on vám a $5 a on vám pošle zpátky karikaturu, ale někdo tam nabízí, že za $5 vám tam přijde a 100x klikne na vaši reklamu nebo něco podobného. Já bych před tímhle s tím výrazně varoval, právě proto, je to možné, neříkám, že to možné není. Vy v podstatě si můžete nakoupit zombíky nebo prostě falešné uživatele, kteří přijdou a stanou se odběrateli vaší stránky. Jo. Já to tady uvedu trochu jinak. Já jsem například správce stránky naší fakulty, Fakulty informatiky a statistiky Vysoké školy ekonomické, kdy v podstatě dělá to děkanát, ale já jsem tím pověřen, to znamená, že je to oficiální stránka naší školy. A pokud děkan má potřebu něco sdělit svým studentům, jakože jim přeje pěkné Vánoce, nebo že nechoďte do školy teďka v pondělí, protože bude děkanský den a podobné věci, tak v podstatě ten Facebook se ukázal jako nejlepší alternativa nebo možnost.
hned po zasílání hromadných zpráv, ale to výpočetní centrum nemá hrozně rádo. A ani děkanovi nepovolí prostě takhle často spamovat jeho vlastní studenty. Takže v podstatě, když se podíváte na možnosti, jste děkan, máte 5 500 studentů, rád byste s nimi nějak komunikoval, rád byste nějakou zpětnou vazbu od nich, co si tak jako myslí o fakultě, rád byste jim občas tam udělal nějakou fotku, poslal a dal jim zprávu, co se na fakultě děje. Facebook je k tomuhle ideální, takže zřídíte si oficiální facebookovou skupinu. Do ní se mi přihlásí, teďka tam máme, ať nekecám, 3 500 až 4 000 lidí, kteří se přihlásili k odběru této stránky. V momentě, pokud já tam, jakožto administrátor, teď jsme tam zrovna dávali nějakou zprávu o tom, že proběhne nějaká přednáška za 14 dní, mám 5 000 lidí, kteří jsou k odběru přihlášení, ale ten dopad, ono se to zobrazí jenom asi 400 z nich. Bývaly doby, 3-5 let zpátky, kdy se to zobrazilo všem. To bylo skvělé a báječně to fungovalo. Teďka, už opravdu, protože funguje ten skrytý algoritmus Facebooku, tak se to zobrazí jenom 400 nebo 5 stovkám. A podle toho, jak je to zajímavá stránka a jak moc oni to čtou, se to potom buď to ukáže další tisícovce. Téměř nikdy neoslovíme všechny studenty. Ale v závislosti na tom, historicky u každého z nich, každého z těch 4 000 studentů, co tam máme, on vyhodnotí, jak často on se mu líbily zprávy od fakulty. Pokud historicky v posledním půlroce aspoň 4 otevřel, tak se mu ta 5. otevře taky. Pokud v posledním roce žádnou neotevřel, protože tohle, tak už se mu to neukáže. Jo? A v okamžiku, kdy bych já byl podobně hloupý a chtěl bych si před děkanem trošičku zamachrovat a říkám, nemáme 3 500, ale máme 5 000 lidí, kteří nás mají rádi, šel na ten stovkomat a nakoupil si 1 000 potenciálních zájemců, tak bych si sám v podstatě, jak se říká, nakálel do bot, protože těch 1 000 lidí, které si koupím, by v životě žádnou z těch zpráv, které já posílám, neotevřelo, protože to pro ně není relevantní, nejsou naši studenti. Tudíž Facebook by řekl, hele, on tam posílá nějaké zprávy a oni na to vůbec neklikají. To znamená, že bych mimochodem ještě si výrazně snížil ten reach, neboli dosah těch mých vlastních zpráv. Takže nakupovat tyto uměle si navyšovat tyto čísla je nesmysl a jde to proti filozofii komunikace jako takové. Mívalo to smysl, řekněme, 5 let zpátky, když tam nebyly ty algoritmy, které rozhodovaly o tom šíření. A v té době, a hlavně ten, kdo to kupuje z pravidla, není ten majitel té stránky, ale zprostředkující agentura. Předpokládejte, že vy máte prostředkující podnik, ale neumíte dělat na Facebooku. Najmete si tady pana kolegu, ať vám to naprogramuje. On vám udělá facebookovou stránku a součástí té dohody on vám zpravidla řekne, já vám nejen udělám Facebook, ale já vám seženu tam 10 000 klientů. A vy, pokud tomu nerozumíte, tak to podepíšete. A v ten okamžik on, protože na tom není zpravidla zainteresován, už potom je jednorázový job a jde pryč, tak skočí na ten stovkomat, nakoupí a dá vám prostě 10 000 klientů, které vůbec nepotřebujete a nachle. Ale pokud by byl součástí té vaší firmy a chtěl komunikovat, tak by tohle nikdy neudělal, to je cesta do pekla. Tak možná poslední dotaz už. Čas se nachýlil. Škoda, že jsem to já poslední, protože bude asi hodně na jiný otázka, ale já potvrzuju, že dneska i Britové prohlásili, že se nepustí s nima do války, ale aktivně. Že útočení je daleko větší než obrana. Jak byste podotkl, že tam mají tu infrastrukturu, v Islámském státě se neudíženo, to já si představuju, že můžou z kdejakého bodu na země kouli, kde mají svoji bunku zaútočit a nemusí to být z území Islámského státu. Jak se útočí, myslíte? No přes internet. No ano, jako když mají svého sympatizanta někde v Ankaře, tak z Turecka budou ti náhonči nemusí sedět přímo v tom Islámském státu. To je pravda. Ale o tom to je, že v podstatě vy dneska jste schopen zjistit, kdo, pokud budete dělat analýzu těch sociálních sítí, tak opravdu zjistíte, kdo pro něj agituje, odkud agituje a zjistíte, hele, ten nesedí v Islámském státě, ten sedí tamhle v Ankaře, domluvíme se s Turkama a pošleme tam zásahovou jednotku proti němu, to je jako... Já vím, ale lidi jsou takhle chytří taky, takže jestli v
možné s nějakým packingem, anebo jakým způsobem se třeba někam přemístujou na praxici, které aby nebyly stanovy pandemie. Já myslím, že jsou, nejsou úplně jednodušší, že samozřejmě jsou schopni. Dívejte se, samozřejmě připojení k internetu přes proxy a tak dále, to bychom ušli do detailů. Umím se i já připojit k internetu tak, abyste nepoznal, že odkud jsem a jak jsem, ale to je jenom do té doby, pokud se budu skrývat před vámi, pokud se budu skrývat před nějakou vyšší mocí, která bude mít dost síly na to přesvědčit ten server, přes který já se připojuju, ať je tak hodný a poskytne data nebo logy, tak se tam dostanu. Jako internet, anonymita na internetu je velmi zdánlivá. Anonymita na internetu je zdánlivá, pokud jsme dva koncoví uživatelé, tak se k tomu velmi těžko dostanete, nebo se předávají můžu schovávat. Ale pokud mám kontrolu nad infrastrukturou jako takovou, tak je to velmi průhledná síť. Jste schopen, pokud máte dostatečné páky, pokud se jmenete Obama třeba, tak umíte. Jde to. Tak. Já vám poděkuji za plodnou diskuzi a myslím si, že budeme tady končit. Děkuji moc, a než se rozejde. Schválně, zvedněte ruku, kdo užíváte Facebook. No, tak... Dobrá, děkuji. Tak děkuji.